Čus? Jo. Čus? Já mám nápad, že bychom mohli jít na jídlo, protože máme jenom ty sušenky a tím se určitě nebudeme krmit celý život. Tak si vem si 11, jak já. Já už to mám taky, homo. Já to tady vykopu cestu na vrch. A tady je. Tady už mám. Jo, vlastně. Tak to. Tak tady má a... Omega, pojď na vrch. To má jakési letadlo. To není ale... Vidíš to? Vidíš to? To je fakt mega. Jo, no však je. Se jenom dojím. Jo, tam skočil jsi. Jen si. Ale fakt jako stavby se tady jako dají říct, že jsou jakž tak hezké. Hlavně ta loď se mi hodně líbí. Co tam je? Obytnice? Čeky? Co? To jsou lagy. Ale je to husté. Tady je ponorka. To ponorka, ty vole. Hej, co myslíš, že na tom je reska? Juchu. Hej, ale mě by zajímalo, jestli je to duté, nebo jako, jestli tam fakt něco je. Jo, říkal jsi. Jo, není to duté. Nic tam není jako ve vnitřku. Hej, tady je nějaká kejvka dole pod vodou. A to je zombíci. Když tak nám napište do komentářů, co bychom mohli udělat za speciál za těch 5 odběratelů. No. No, něco kreativu. O nějakém videu, jako takové, jak tady. A ti to potom řeknu po videu, jo, Speder? Co bychom mohli, takovou komedii. Takové... Na jakou loď? Jo, ty vidíš nějakou loď? Co je, Paťo, proč jsi debil? Speder. Ty jídlo. Nevím, asi... Ne, dobré, já plavu za tebou. Jo. Ještě ne. Tak já jsem si to dal na velkou vzdálenost, že uvidím. Je to na velkou. Však Speder, já mám 32 bitovou tuto javu, takže umožňuji mě na to velkou. Jo, už to mám. Už to vidím. Ten ostrov.
A tam zimní strom jenom tak, ty, to je divná. Jo, tam je zimní strom. Taková divná. A jestli ne, no tak na to zapomeňte. Co značí železo? No to je uhlí. Ej, já jdu hledat toto jídlo, jo? Když tak na stromě, já se porozhlédnu. Hej, ne, už jsme tu 3, škoda. Tady. Jsou jak Tarzan. Já půjdu do zimního, tam bývají prasata. Kudy? Ne, tam jsou spíš tyto, tam jsou slepice jsou. Já mám prase. Já mám prase a mám 3 prase. Nefunguje tu back? Jo, slepice. Našel jsem slepici. Hej, to je. Jak to děje? Že se teleportoval. Co, nemůžeš najít nic na jídlo? Hej, když tak jestli najdeš, víš, co roste na těch stromoch, víš, takové to. Jo, tak to když tak dáme si to, jak kdyby natěž ještě to dřevočanko a uděláme si na to takovou tu farmu, víš, ještě obilí. Ne, z toho se nedělají polévky, to se používá jako barvivo. Ani jedna. Pik. Já taky nemám mango, co si z toho děláš. Jo, aha. Že já jsou zimní biomu celou dobu. Tady je Burger King. Pik. Pik. Je tady hodně zasněžený barák. Ale úplně. Těma blokama. Ah jo. To mě reska. Jsem našel akci. Da. Co je? Já jsem našel toto. Já jsem našel normální tento biom. Tam pořídíme si koně. Já už mám jenom 2 sušenky. Kolik máš toho maso? Těch kotlet? Já mám 1 kuře a 5 od těch kotlet. Hej, kolik máš peněz?
Já jsem kupoval ty sušenky, tak já už mám jenom 90. Takže já jsem kupoval sušenky, Patriku. A s reckou. A je tam recka. Že? Já jdu po... Tak napiš. Oh. Tak napiš home. Mám 4 gunpowdery, uděláme si rachejtle. Back. A další, hej, tlak. Lidi, mě spadl Minecraft. Nevíš, nemáš takový jako toto? Nemáš ponětí, kolik natáčíme už? Jo. Omoga, našel jsem, kráva. Já neřu. A našel jsem skalíka a kalíp. A pojď skalíku, tref si čáka, jo? No střílej! Mám hrozné lagy. Home. Jsem muset napsat home. Vypékám ty kotlety, jo? Moje. Jdu udělat další 2 pece. Jo, to jídlo jako dobré. Dej tam to kraví maso. Do čestky. Jo, já jsem to tam chtěl dát stejně. Jo, to bychom ještě mohli jako... Co? Co? Jo, torčky. A jídlo hlavně. Jo. Takže takhle. Jídlo si vezmu. Takže dia. I natáčíme. No. Ještě to nestopil? Tak, jenom já se ptám, jakože já si myslím, že už to stopil. Našel jsem železo, jo?
Jo, vešel. Ne, nesmíte. Ty víš asi kdo. No vidíš. Víš. Uhlí. Já už jsou na 12. Zlato. Kolik máš zlata? Já 3. Já už jsem na 11. Je to jako bridge mining. Železo. Co je zhořelost? No vidíš. Blbý štěrk. Železo. Další zlato. Já už mám 11 zlata. Já už jsem šel udělat chestplate a 17 ironu už mám. Yeah. Půjde. Tak tam dej dveře a dej na ně lock, no. Našel jsem obsidian. Je to akorát tak speder. Já to najít dia. Uhlí já mám u sebe 21. Čekaj mě jenom rupne krumpáč a vrtnu se domů. Kolik máš ironu? Jo, tak udělej, já mám 17 ironu, těch budou moje, ale jo? Dávám si to do spodní česty, teda do spodní pece. No ano, že? A ty si uděláš kalhoty a budu mít helmu, ty si uděláš boty a budu mít jenom boty, že? Hej, asi ne. Že tady není PvP.
Máš tam ten gold. Jo. Já tam dávám ještě ten můj gold. Jo. A padl. Ty vypadáš jak... OK. Já už budu mít. Ještě jeden iron a už budu mít chestplate konečně. Ne, můj iron. Kde je ten iron? No to mám ale víc. No mojich je 17. Protože já už nějaké mám u sebe. Ani jeden. Teď jeden. Ještě na ještě. Ty jsi nedal, kolik jsi nedal ironu? Nedal. Já nemám, no až teď. Ty jsi to vzal. Ty neumíš. Hej, ty čerpal to zlato? A proč jenom 5? Jako. Dáš mě tam zbytek toho zlata? Jo, tady je. Já chci ještě jedno zlato, aby jsem si udělal tyto ironové, tyto zlaté nohavice. Ještě jedno zlato. To říká ten pravý. Kolik máš ironů u sebe? Jo, takže ještě 2 potřebuješ. Máš u sebe nějaké zlato? Já mám 6 zlata a nevím, co s tím dělat. Tam jsem kopal. Nech mě to, tam je moje těžiště, mory. Seru na tebe. Ne, budu tady já. Až chci. Já nejsem teplo, že já jsem na svém místě. Já jsem na svém místě. Tak víš co, počkej, já něco udělám. Počkej, můžeš ho... Ale ty jsi takový nedočkavý. Počkej. Dělám cedulky. Ahoj. Moje cedulka.
To je jedno. A s naším pochcaným spederem. Úplně stěry. Já nejsou debil. Čus, spedere vůl.